Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem ze hry Stellaris. Naše kyrlianské dominium, které na jižní hranici sousedí s nepřátelskými Iknurval. A oni nepřátelskými, no, a oni byli vždycky takový divný. Už od začátku nás neměli rádi. Jsou míru milovní. To zase nemáme rádi my, takže půjdeme do války s nima. Ještě budeme muset ale chvilku nazbrojit, protože nám máme konečně destroyery. Můžeme stavět destroyery. Haha, ale za 303 minerálů, což je docela masakr. Ještě přemýšlím, co tady postavit. Jestli teda ten assembly yard pro korvety, což sníží jejich cenu a čas toho postavení té korvety. Nebo observatoř, což zvýší rozsah těch senzorů té planety, takže budeme moci zachytit nepřátelské lodě dříve a hlavně to zvýší o 10% vědecký výstup z té planety. No, my tady máme jaký výstup? 4, 5, 6. Na tom na Dexalonu, jak je to na Dexalonu? 3, 2, 1, tam to je taky... Tam je to takový slabý. No, prve si ale asi tady zadáme nějaký stavby, protože máme spousta nepostavených věcí, ale koukejte na to, tady ty tři. No to, co to je? Co to je? Proč to není postavené? Proč to není postavené, pánové? Stavíme. Problém je ale, že teďka nebudu moc postavit teda tu. Toho destroyera. Musím počkat, až nám přibudou zase nějaký peníze. Tohle z toho furt nemůžu, tyjo. Jedna, no ty bláho, z toho bych se víte co. Tohle potřebuji zabrát, 7 minerálů tam je, no krásný. Co tady? Tady někdo staví, že jo? Nestaví tady? Co je tohle z toho? To je construction chip. No, počkej. Jo, oni jsou tady ještě dva, aha. No tady je to bohatý, ty bláho, tady je to bohatý. Tuhle planetu bychom měli zajmout, kolonizovat. Počkej, hele, máme to takhle, vezmem tě, pošlem tě sem, tak, což samozřejmě nám vyplejtvalo všechny naše minerály, takže jsme zase bez peněz na stavbu destroyerů, což je bomba, to já to vždycky si tak, já nepotřebuji ani nepřátele, protože já jsem sám sobě kazičem vlastních plánů, takže to většinou... Ne, kdo pak zemřel? Moranos, náš vědec Moranos v 76 letech zemřel. Jak je to možné? Co zkoumal? Fyzikální laboratoře. Ty bláho. Moranosi. Jak to, že jsi zemřel? Budeme muset někoho najít. Tak. Asi tady Ropadefa najdeme. Tak, Ropadef. Čímž se dostáváme k pojmenování našich vědců, ale ne zde. Tak, prvé zde byl zase tři návrhy na pojmenování, dva na vědce. Prvním z nich byl Frolaxen, který se nyní bude nazývat Hubert J. Farnsworth. Good news, everyone. Tak. A Ropadev bude Zefram Cochran. Což pro ty, kteří neviděli Star Trek, tak je to člověk, který vynalezl warp. My už teda warp vynalezený máme, ale on nám vynalezne ještě určitě něco dalšího zajímavého. Tak, to bylo z vědců a pak zde byl návrh na pojmenování bývalé vlajkové lodě kultistů, tedy naší vlajkové lodi teďka, a ta se bude jmenovat Ark Royal. Což byla, ježišmarja, já jsem to hledal minulý týden, když mi to tam psal, to byla to britská loď, myslím, že, a nebyla to náhodou letadlová loď, něco takového. Ach jo, jak člověk rychle zapomíná. Tak,
Tak. Pustíme to. Tady to bude chtít odstranit všechny ty políčka. Kde se nám vzniká populace? Tady, hele, tady se nám to bude hodit. Tři žrádla, ty bláho. Ten Dexalon je bombastický. Shield Harmonix, to je nějaký nový štít. Co to je? Shield Hit Points, 5% ke štítům. A nebo Physics Lab 2. My potřebujeme sakra vylepšit ten náš výzkum, protože to je katastrofa. Naši vědci, ať se snaží, seč můžou, tak bonus pro výzkum mají pouze ze svých zkušeností, a to 2% s každou hvězdičkou, což je tragédie. Já třeba, co hraju za lidi, tak tam mám 15%, 20% bonus k výzkumu. A tohle... Kyriliané prostě nikdy nebyli na tu vědu hold. No, ty radši nasedli do té lodi a rozstříleli vás na cucky, než vás umlátili k nějakou encyklopedii. Takže... Tohle je zase nějaká vzácná surovina, kterou jsme ještě neobjevili, takže si myslím, že je docela zbytečný to vynalízat. Tady máme ten těžařský laser, který jakoby zbraň, že jo? Střední a médium. Ale my nemáme laserový zbraně, my máme ty mass driver zbraně. Takže taky jako víceméně nepotřebujeme. A ono to tady bude furt. No a pak je tady shield hit points 5%, to je fajn, ale 3500 ty výzkum, to bude chudák Zephram zkoumat celý svůj život. Nevyzkoumá. Takže mu dáme Physics Lab 2. 58 měsíců, ty kráso. Nemáme nějakýho vědce z těch, který prozkoumávají naše tady okolní systémy, kteří by mohli... No tohle to je taky jako blbost, tyhle ty vlastnosti. On má plus 10% výzkumu, ale jenom k jednomu určitému... Prostě jedný určitý technologii. K čemu to je? Ach jo. Jinak mimochodem zbývají nám tady dva guvernéři na pojmenování, takže prosím, jestli chce někdo, tak nechť si zažádá. Ty máš co? Ty máš research speed, ty máš research speed zase jenom tohle, ty máš anomaly discovery, to je fajn, leader lifespan. Nikoho lepšího tam jakože dát nemůžeme, no můžeme tam dát Novodura, který má 5 hvězdiček, 5 hvězdičkový vědec. A díky tomu bude mít teda 10% nárůst na výzkum, ne 2% jako tady Zephram. A necháme to takhle. Plamínková loď tady zatím bude teda sedět na Kiramu, protože ho nepotřebujeme teďka víceméně. Kolik máme peněz? 197. Tady probíhá vlastně válka, že jo, mezi Raltekem a Hismou. Jasně, Hisma. Raltek. Dobře. My budeme muset začít stavět teda ty destroyery, to je naše hlavní teďka úloha, jakmile se dostavějí ty těžařské stanice. Jak je na tom sektor vůbec? System survey complete, super. Když jsme chvilku nechali, nemáme nějaký frakce, naštěstí nemáme, dobře. 40 populace. Sektor. Sektor nám dává 25 energy, 22 minerálů. Vytěžujeme ho tak na půlku. Military focus. My jako bez tohohle, co nám dává s engineu sektor, tak bychom přežili. Ono je problém, že když dáme military focus, tak ono se to soustředí na stavbu obraných stanic a tvorbu minerálů a energy kreditů, tak aby byli schopni je... Nejde posunout? Aby byli schopni je nějakým způsobem jako udržovat. Problém je, že ten sektor je tady. Takže tady se nám začnou stavět ty stanice defenzní, což je víceméně teďka k ničemu, protože s tím jsme v míru, máme celkem dobrý vztahy,
a ze zora nám nic nehrozí, takže to bychom museli vytvořit sektor tady u Omikronu a u Romsiru. A Dexalonu se fakt jako nehodlám zbavovat. No. Pak je tady teda vědecký 7-13-10 oni mají. To je slušný, ale hele na vědu. Energy kredity čistě. Energy kreditu máme habakuk teďka. To máme dost. Když to přehodíme na vědu. Počkej, a ono se to neprojeví hnedka, to je škoda. Jak se to... Ono se to neprojevuje hnedka. To je v podstatě asi jenom... Počkej, redevelopment. Ne. Tak to ne, to bacha. To by znamenalo, že oni budou moct zbourat stávající budovy a postavit tam jiný budovy. To jako... hoši, to ne. To ne. To jsme si jako nedohodli, teda u Senjina sektoru. Co to bylo? Complete construction, mining station, výborně. Pánové, system survey complete. To mě těší. Construction ship je tady. Tady bys mohl postavit teda zatím nic, protože na Kirillu se začne stavit první destroyer třídy Lorot a Frekat. Vlně, tak. Ha, na vodu našel anomálii, 0% šance na selhání, tak to vyzkoumej. O co se jedná? Narazili jsme na slabé známky mimokrylského signálu během průzkumu této planety. Zdroj se zdá být malým objektem na orbitu. Signál neobsahuje žádnou zprávu. Mohl by to být nouzový transportér? Ptá se Novodur. Mohl by to být, tak to vyzkoumej. Třeba to bude něco zajímavého. Tak. Pa. Postavíme energy credity. Dodám zase tady... Ne, to byla už stará zpráva. Náš živý les. Tak, dozvěděli jsme se, že tento živý pohyblivý les na Omikronu Persei 8 se vyhýbá určitým regionům, které jsou v podstatě jako domovským prostorem pro domorodý pseudohmyz. Tento hmyz vylučuje feromon, který může být použit k odlákání nebo k vypuzení tohoto pohyblivého lesu nebo těchto pohyblivých stromů pryč z populačních center nebo prostě z oblastí, které jsou obydleny. A co víc, tyto oblasti tyto oblasti, kde ty stromy, kde ty pohyblivé lesy a stromy se často objevují, tak byly uzavřeny jako přírodní rezervace. Naši biologové se mohou naučit mnoho studiem. Že? No prostě, že se můžou naučit asi hodně z toho studia těch okolních regionů. Dobře, tak, to je krásný. Teď já se obávám toho, že mi to uzamklo některé sektory, které už nebudeme moci objevit. Wandering Forest Reserve. Počkej, tam je adjacency effect. Society Research plus 5? What the hell? Přidává... Click to show details. To přidává 5 Society Research postranním políčkům, takže tomu a tomu. Oh.
Hohoho, no počkej, ale přidává to i teďka, to znamená, když já tady teda postavím laborku, bude mi to přidávat? Nebo mi to nebude přidávat? Bude mi to přidávat, až tohle to taky odkryju. No každopádně musíme teďka odstranit Noxious Swamp. Nebo se naučit to odstraňovat. Vyzkoušíme to, tady postavíme laborku. To bude první úkol. Protože toho se nezbavíme. A uvidíme. To bude první úkol kolonistů na Omicron Persia 8. Zbavit se těch bažin, postavit tam laboratoře a zjistit, zdali pak tento efekt platí i v případě ještě těch lesů, pokud tam jsou. Tak, to se nám... Oh, mumifikovaný pilot. Mumifikované ostatky samotného individua. Nebo... prostě někoho, kdo patřil k rase, které jsme ještě neznali, nějaké rase savců, jsme našli vlastně, to tam tak nějak plulo na orbitu té planety, kterou jsme prozkoumávali, to se jmenuje Mirum 2. Ta osoba, nebo ta bytost se zdá býti oblečena do jakéhosi leteckého obleku, s helmou. Mohl to být nějaký pilot, který se katapultoval v nějaké prastaré bitvě a byl zanechán svému osudu tam. Naše studia toho těla nám získala zajímavá data, která činí 150 society research bodů. To je krásný, takový data já mám rád, ale... Dobře, máme peníze na další destroyer, což znamená, že ho postavíme. Můžeme na Dexalonu stavit destroyer? Nemůžeme. Ale znamená to, že na Dexalonu postavíme spaceport. Tak, tohle je naše první kerlianská flotila, která nyní přibrala do své letky první destroyer, který se nachází zde. Je masivní loď, kterou tvoří naše 4 nejmodernější zbraně. 5 dokonce nejmodernější zbraní. 4 střední railguny, nebo 4 malé railguny a jeden střední railgun. Budeme muset hnedka vyzkoušet v bitvě. System survey complete. Vyzkoumal ty krásu, to je hezký systém. Posuneme se dál. No, tady to bude ještě potřeba prozkoumat. A budeme muset podívat nahoru tady na ten systém. Tady bychom se mohli rozšířovat. Problém je, že není kam, že jo. Tady ty planety jsou docela zabitý. Tady jediná tundra. Tahle. 55 habitability, to je docela slabota, no. Jo. Konstrukční lodi už to všechno dokonstruovali. Tak to jsme teda pěkně už... Zase bez práce, nemají co dělat, ale, další destroyer. Kolik máme kapacitu lidí? 31 z 52, to je úplně v klidu. Ty destroyery myslím, že zabírají 2 místa, ale furt jsme úplně v pohodě. Naprostý, ale počkej, co se nám vynalezlo? Hubert, J. Farnsworth, hodně, Severman, něco vynalezl, ale už nevím, co to bylo. Tak, Co tady vůbec všechno máme? Druhá engineering facility, plasma thrusters dělají to, že to je pokročilá forma elektrického, propulsion. Prostě je to pohon na lodi, že jo, na podsvětelné rychlosti. Dává nám to větší podsvětelnou rychlost a větší manévrovatelnost. Což je docela fajn. Nebo tady máme další deep core mining, tedy těžení z hlubokého jádra těch planet. Nám to zvedne mining mineral capacity, což je 10 000. Tomu se asi nikdy v životě nedostaneme, ale dobrý. A hlavně budeme moci stavit nová těžerská
zařízení, nové těžařské budovy, které teda všem budou žrát hodně energy kreditů. Ale... Možná na tu vědu se teďka zasoustředíme, nebo teďka ještě sabla... Počkat, co ono to dává? Chance to evade? Hele, soustředíme se na naše lodě. Tak. Co ono to tam hlásilo? Nevím. Nevadí? Oh, 4 ještě energy kredity tady zbývají. Mám a tady 5 energy kreditů, to je 9 energy kreditů. A tady 2, to je 11. My máme rezervy normálně. Takové rezervy. Počkej, tady je to 1-1 nebo vedle to je 1-1? Tady je to 2. Aha, tady je to 2. Takže tady můžeme... Normálně stavit mining station. Potřebujeme víc minerálů, víc minerálů. Co tady je? Houfa. Počkej, tady je flotila. Jo, oni tady mají tu planetu, že jo? Tady mají flotilu. Můžeme zjistit, co to je za lodě. Ship details. Co mají? Small coil guny a torpéda. Military power, nebo damage je 7-15. To je korveta. 7-15. A nemají žádný, mají 50-kový štíty. Takže 7-15 damage, 50-kový štíty. Jak jsou na tom naše korvety, Galaxy Rider? 100-kový štíty a 7-29 damage. Naše korvety jsou mocnější než tady vedle těch obadinů. Tady si to... Ty kráso, oni se zase rozšířili. Tak to je... Dostavíme naše... Ekvivalent. Dostavíme naše... Jak se tomu říká? Destroyery. Destroyery a půjdeme na ně. 6 planet, 43 populace. 6 planet, 44 populace. No my jsme strašně vyrovnaný. Oni si dali Grusko ambasádu. Kraltekům si dali ambasádu. A k Obaridům mají. Počkej, to jsme my. Ty vole. Já už dneska ne. Jasně, to jsme my, ale to jsou rivalové vlastně s náma. Můžeme požádat husky. My jsou taky už ekvivalent. A co Obadinové? Jsou taky ekvivalent. Husko, friendly. Haha, oni jsou friendly. Communicate. My se s nima nemůžeme dát do paktu. A oni jsou... Husko Star will trade agreement, Killian will trade agreement, non-aggression pledge. Obadin will trade agreement, dobře, ale my nemůžeme, můžeme, oni jsou taky militarističtí, no to je krásný, to bude pak zajímavý teda se pomlátit. Můžeme mi nějak... Jde tady nějak prostě někoho pozvat jako k válce proti ostatní frakci? Možná až v té alianci, že jo? Jenže my máme základ vztahu minus 50. Friendly, to což je super teda, máme plus 30. Ruthless Capitalists minus 10, což jsou oni teda asi Ruthless Capitalists. Jo, oni jsou Ruthless Capitalists. A no, Aggression Pact plus 4, to nám přidává Relative Power of Empire, což znamená, že máme podobnou sílu. Nevadí, hele, půjdeme do nich, možná se připojí. Možná se pak připojí. Tak, teď je hlavní Novodur opět objevil anomálii, tak zkoumej. Je, sakra, jsem to zapomněl. Co tam bylo? Naše počáteční skeny zachytily nepravidelný signál podobající se našim vlastním vzorům uvolání o pomoc. Že bychom tam někoho zapomněli. Tak. Construction shipy. Hele, co vy tady, máte tady co dělat? Můžete stavět ty... No můžete, no, ale já nechci, protože šetřím peníze, že jo, takže nemůžete. Takže nic nestavte. Tady je ten kousíček a budeme mít další Betharian Stone a budeme moci postavit další... jak se tomu nedává? Další... tu elektrárnu betharianskou. Tady tohle bychom mohli kolonizovat, ne? Jak to tady vypadá vůbec? To vypadá vůbec zle.
Tohle bychom mohli zabrat. Jo, tohle bychom mohli zabrat. Tady bychom to mohli dát. Energy. Plus 25% minerálů. Wow. Akorát teda tím, že to zabereme takhle, tak zabijeme tenhle minerál. Ale to nevadí. Tady bude jídlo. Tady bude, možná taky jídlo. Ne, tady bude jídlo. Tady bude jídlo, tady budou minerály. Minerály. Dobře. Ach jo. Tak, planety. Musíme, začít tady. Hele, počkej, vy populace, vy jste tady, dobře. To je krásný. Tam buďte, tam se vy líbíte. A já potřebuji minerály, ale já nemůžu rozšiřovat tu. Planetu. Máme prostoru, máme dost, to je dobrý, to zatím necháme. Nemůžeme nic upgradeovat, já potřebuji šetřit peníze. Tak, šetříme peníze. Šetříme peníze. Na tom Naromziru. Dexalomu už se to postavilo? Už se to postavilo, tady už můžeme začít stavit destroyery, až budeme mít peníze. Co tady postavíme? Tady bychom mohli postavit tu observatory, která je k ničemu. Assembly. Corvette. Assembly. A tady. Tady, tohle. Až budeme mít postaveno. Tak. Ztracen ve vesmíru. Signál, který jsme zachytili, byl nouzovým signálem z lodi na orbitu kolem Mirumu 3. Ta loď nevydávala žádné tepelné signály a jen tak prostě proplouvala vesmírem, plula vesmírem. Speciální projekt byl zadán, abychom prozkoumali, co se stalo posádce. Zajímavé, takže speciální projekt. Nemáme na tohle čas, ale máme. Máme čas na to i si rozlít kafe? to byl kousek, to bylo opravdu těsný. Tak, tohle je ono. 20 dní, no tyž, Maria, to je kousek, to je chvilka. To se ani nestihnu rozloučit a budeme to mít dokoumáno. No, ty to říkám. Ne, special project failed, cože? Cože, jak to, že failed? Že prohledali loď a prozkoumali ostatky posádky. Vědecký důstojník Dovodur usoudil, že členové posádky se museli mezi sebou navzájem zabít. Tak, horizont události. Ta samota a uzavření během toho cestování vesmírem dokáže zlomit i nejsilnější mysl. No, to je úplně jak horizont události. Ta loď se jmenovala určitě horizont události. No dobře, tak to jsme z toho nic neměli teda. Ale už se nám postavila druhý destroyer do mocné Namasovy flotily. Jenom pokud někdo ví náhodou, tak ať napoví. Dá se tady prostě jakoby říct, že hele, tyhle vy dvě půjdete sem, takhle. Protože ty jsou přece jenom tam vhodnější, oni toho dokážou schytat víc, že jo, ty destroyery, než ty obyčejný, protože mají 250-kový štíty. Dobrý, nevadí, kolik máme peněz, máme dost peněz, Dexalon bude stavět třetí, což znamená, že my pojedeme Na Romziru se nachází naše flotila. Budeme muset zachytit to, kde se nachází jejich flotila. To bude hlavní. A zajímavý by bylo teda, kdybychom zaútočili a zabrali teda Saraklis a přitom bychom teda pak zaútočili i na Irvolta, na jejich domovskou planetu. Jo, mimochodem teda my budeme muset začít stavit ale pozemní jednotky, takže Ještě musíme vydržet, protože budeme muset stavit pozemní jednotky. Na to jsem teďka úplně zapomněl při tady budování našich, to už je prozkoumalý, to já už nemusím zkoumat, to už tam jenom pojede. Při budování našich destroyerů. No, to, takže válku ještě zatím nebudeme. Co se děje? Kritická chyba, kritické selhání. Kdo zemřel? Někdo zemřel.
Obdrželi jsme nouzový signál z lodi Zedius Lorot Falder. Posádka se zbláznila a zabíjí se navzájem. Kapitán ztratil kontrolu. Vyslání pomoci by bylo teďka absolutně zbytečné. Můžete mít co dočinění s tou lodí, kterou jsme prozkoumávali. Já to říkal, to je zápletka horizontu událostí tohle. Loď s posádkou, která se pozabíjela. Přijede ta vírá loď s posádkou, která to má prozkoumat. A ta posádka se potom pozabíjí mezi sebou. To je úplně horizont události. A kdo zemřel? Novodur, zase náš největší Moranos, Novodur. Ach jo. Dobře, tak těmahle smutnýma zprávama tady končíme dnešní epizodu Stellaris. Příští díl se soustředí na stavbu pozemní armády, pozemních jednotek. Já nevím, jestli jsme tam měli nějakého generála na pojmenování. Já jsem teda úplně ze začátku přemýšlel nad pojmenováním generála Senjina, ale Senjin už má svůj sektor tady, tak to už by bylo takový, já jsem se jako ze začátku, že by byl nějaká velká postava v kirlianském domínu, která se jmenovala Senjin a potom po ní by pojmenovali sektor, ale tak teď už je to zbytečný, takže teď fakt nevím, jestli se někdo ptal na generála. Mám takový pocit, že jo, ale fakt netuším, takže to nechám nepojmenovaný. No a budeme muset postavit armádu, abych viděl tak 10 aspoň jednotek, 10 divizí, které pošleme dobývat Saraklis a Irvolta. Teď otázka, jestli zautočit rovnou na Irvolta nebo na Saraklis. Kdybychom se přesunuli na Omicron Persei, tak bychom mohli přímo, si myslím, zajet na Irvolta. Otázka je, co nám dovolí válečné cíle si říct případně, protože tahle válka nedopadne, takže zničíme i Knurval, ale pouze zabereme určitou část území, což by, kdybychom zabrali tohle, tak by to bylo fakt zajímavý. To by bylo hodně zajímavý. No, tak necháme tady mrtvýho mrtvým a já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.